Takže čus lidi, já se vítám u dalšího videa. A dneska... dneska budeme hrát Center Dash 2. Omlouvám se taky za to, že vůbec nic jsem nenatáčel přes takových 8 dnů, což už by nám byly další videa. Jenže... ono je škola a všechno strašně těžký. A nejde to prostě. Taky jsem to už jednou teď natáčel, ale bandikem se prostě trochu rozbil, takže se mi nehrál zvuk. Takže to teďka natáčím už tak po druhý. No nic, pustíme se už teda do toho. Takže vlastně budu vědět, co se stane a tak. Tak trochu. No, už to vlastně budu plně vědět. Ale můžu vám svěřit říct, že nevím tyhle ty věcičky. Což tohle to jsou takové achievementy prostě. Nevím, co je tady, nebo tady. Tady tohle všechno vím a tady ten vím taky. Potom je teda workshop, který nefunguje. Nebyste se měli koupit věci prostě, ale to nefunguje. Nevím proč. Top players. Nevím proč nefunguje taky, protože já jsem scratcher. Takže mělo by to fungovat, ale nefunguje. No nic. Máme start. Tím jak jsem to vybíráme coiny. Můj zdroj, on, barč, mňam. Dobře, mňam. Dobře, mňam. Jak mám FPSek. Ještě jedno. Ten dvukrát musím přemýšlet. Taček, shield. To je dobrý. No moc nejde, když na mě nic nejde. Vždy štěstí, že jsem z něho zrovna šel. Vidíte, že mám 96 tisíc. Teď já kliknu. Mám 50 dolarů. Klikám na to, ale nic to nedělá. No, jako dáme mi to achievementy. Což já jsme měli. Musím.
Skill challenge. Proč ne? 2500. To bych kolektnul žádný coin. Je to tak trochu těžký. Johnny Queen. Koje was jeden boč. Všechny. Dobre, co tady máme? Budou potom na skore. Potom budou lepší. Ne. Takže teďka musíme vzít. Teďka musíme se nechat coiny. Když mám coin booster, tak vlastně coin doubler, tak musím coiny. Shield bych pryč. Potřebuju coin doubler. Bože, my god, tohle je dvakrát těžší. A zrovna našlo můj coin doubler. Oh, ne, tohle bude velmi těžké. Co jsem se to dohodl za challenge? Dáreček! Darček. Yes. O, tohle jde. Zmačený darček. Okej, ten George asi neuděláme, to je velmi těžké. Musíme těch 5000. A zrovna mám coin doubler, když... On říká, že nemůžu chytit žádný coin. No a nic, já stejně natáčím už 9 minut a 40 sekund. Tak se uvidíme v další části. Zatím čus!